se mě zdáš. Ty se mě hezky zdáš. Ale dlouho jsem nemohl usnout, špatně mě ustlali. Nikdo mi tady neustali tak pěkně jako ty. Však mě maminka proháněla, abych se to naučila. Kde pak maminka? To mě dodnes mrzí, že jsme nikdy neměli žádné loďstvo. Maminka to byl rozený admirál. Dovol. Takhle bys neusnul do rána. Co pak nespím? Spíš, ale nevalně. I valně. Podívej se, jak spím valně. Vždyť se mě také zdá. O mé nejmilejší dcerušce. Ale až se probudím, tak se mě nebudeš zdát. A zase budu mít starosti, co s tebou je. Starosti půl z hlavy. Mám se dobře a ty jsi můj nejmilejší táta. A ty jsi můj nejmilejší sen o mé paličaté dcerušce, která se vrátila k tatínkovi a tatínek ji odpustil. Co ji odpustil? No s tou solí, teď víš. A to mi nemáš co odpouštět. Tak když se chceš hádat, tak zmiz. Tati, neříkej. Nebo to udělám. Počkej, počkej, ještě ne, ještě ne. Tak ty chceš porád tvrdit, že sůl je na zlato? No a není. Není. Bez soli se každý obejde. To by se vidělo. A to se uvidí. Veškerou sůl v celém království do posledního zrníčka zničím na úplnou padrť. A jak to chceš udělat? Když jsi tak chytrá, tak bys to měla vědět. Dám rozkaz, svezou sůl na hrad, nahází mi do vody a rozpustím. A hajdy do postele a spát. Sny nespí. A já jsem přece tvůj sen. Ano, jseš můj sen. Ale můj sen je můj sen. A můj sen musí dělat, co já nařídím, a okamžitě. A moc si mě nežádej, já se nezdám.